Magistrát ukončil veřejné projednávání návrhu nového metropolitního plánu, tedy dokumentu, který má v následujících desetiletích zásadně ovlivnit výstavbu v hlavním městě. Lidé mohli své připomínky posílat do 27. července. Kolik jich nakonec dorazilo, ale zatím není jasné. My to přesné číslo neznáme, budeme ho vědět přibližně na podzim nebo v zimě, protože teď se počítají vlastně ty obálky, ve kterých ty připomínky přišly, ale nevíme, kolik v těch obálkách, kterých připomínek je. Může jich tam být 1000 v jedný, anebo třeba i jenom jedna. Takže teď se budou rozstřizovat a bude se prostě třídit, jestli to je připomínka k metodice nebo ke konkrétnímu území, a to přesné číslo budeme opravdu vědět spíš až po novém roce. Veškeré připomínky k metropolitnímu plánu, které dorazily, jsou momentálně tady v budově pražského magistrátu na Mariánském náměstí, kde se budou také následně vyhodnocovat. My očekáváme, že jich jsou tisíce, možná i desetitisíce. Kromě občanů mohli posílat připomínky k návrhu metropolitního plánu také jednotlivé radnice nebo odborné instituce. Jak dlouho bude magistrát připomínky vyhodnocovat, ale zatím není jasné. Podle toho, kolik jich bude, tak dlouho bude trvat to vypořádání. Každou připomínku musí vypořádat magistrát, my jim s tím samozřejmě budeme pomáhat. A přibližně si myslíme, že tak za 2, za 3 roky by mohlo dojít k druhému kolu projednávání, to se jmenuje veřejné projednávání, kde občané znovu budou mít možnost se k plánu vyjádřit. Metropolitní plán tak začne platit nejdříve až po tomto druhém kole připomínkování. Původně přitom měla mít Praha stejně jako další velká česká města plán schválený nejpozději do roku 2020. Poslanci ale lhůtu prodloužili. Praha tak má čas do roku 2023. Natálie Forsterová, Televize Praha.